well balanced, I think, beautiful progression. Takže rozhodčí gratuluje chovatelům za tato zvířata, skutečně všechny tři vynikajícího užitkového typu, velice dobře vyjádřena ta dvojí kombinovaná užitkovost strakatých krav, nádherná zvířata, takže ještě jednou gratuluje k takovým krásným kravám. Takže není k tomu co dalšího dodat, protože všechno už bylo okomentováno při druhém kole předvádění druhotelek, takže vlastně pořadí zůstává tak, jak bylo už uvedeno na třetím místě kráva číslo katalogu 56, na druhém místě kráva číslo katalogu 66, která je přece jenom rámcovější, má vynikající vemeno a vítězkou této skupiny druhotelek se stává kráva číslo katalogu 63. Vynikající vyjádření užitkového typu hluboké, nádherně stavěné zvíře, opět s vynikajícím vemenem. Takže ještě jednou obrovská gratulace.